Ahoj, tady je Jane a vítám vás u další jednohubky. Čarodějné jednohubky, máme tu Witch Spring R, demo verzi, kterou jsem vyzkoušela v rámci únorového Steam Next Festu. Takže se jdeme podívat na to, jestli by mě tahle ta hra do budoucna zajímala. Jo, takže tady je korejština, japonština, necháme angličtinu. Korejština. Ocem, 전투에 쓸 회복약이 다 떨어졌지? 어서 다시 만들어야겠어. Normálně jdu na klávesnici. Ono to sice ukazuje, že mám mačkat čudlíky na ovladači, ale jedu na klávesnici. To bude zase po dlouhé době hra, která se očividně ovládá normálně šipkama. Interakce Ačko. A Kvéčko. What the hell? Jakože tomuto způsobu ovládání jsem, řekla bych, poněkud odvykla. Ale to stejně není Ačko, to je Enter. Teď už je tam symbol Enteru. Ale na Ačko to fakt nijak nereaguje. No, já myslím, že tady budou zuřit úplně všichni, nejenom PC Master Race, protože něco ukazuje klávesnicově, něco ukazuje ovladačově. Namunipul da moasuni, mazimaguro tokkireul chajabolka? Cože, já mám sbírat králíčky.
Ale já se chci s králíčky kamarádit. To je krutý, to nehraju. Tohle je hodně zběsilý. Co se to ukazuje? Že mám mačkat LT, přitom je to Alt. A doměřuju to normálně šipkama. Čekej, tady něco bylo. Recovery stone. Nice. Jako to ovládání, ne že by vyloženě bolelo, je hodně nezvyklý, to každopádně. To, že to ukazuje částečně klávesnici, částečně ovladač, je ten hlavní pain. Ano, chci se vrátit do domu. Přesně tak, myslím si, že to je prostě konzolovka. Grafika je hezká, soundtrack to má fajn, jede to krásně plynule. Fakt se hýbu kolem 30 fps, což je pro stream úplně dostačující i s výkonem mého stroje. Ale to ovládání prostě.
하이베리가 갑니다. 그럼 가볼까? 어디 보자. Nikdo si nebude zahrávat s korejskou čarodějkou. Každopádně ano, určitě si myslím, že tohle by na konzole fungovalo líp, takže potom se podíváme, jestli to bude mít i jiné verze. Kunazana, 용사들이 함정까지 파서 기다렸을 줄이야. 그렇다면 이번에는 이쪽에서 먼저 용사들을 퇴치해주지. 자, tady se mi obnovují krámy venku. Tady máme šutřík. Ti tam mají nějakou želvu. A tady jsou zase čtyři. No tak to teda nevím. No tak to jsou studentíci. Můžu použít itemy, abych si doplnila HP, což ale teď fakt aktuálně nepotřebuju. Odi buďa? Jelikož jsem byla u toho šutru. Tam králíček. Proč nemůžu zaútočit na toho třetího? No proto. A korejština je stejně úžasný jazyk. Má to takovou anime grafiku, že by to asi i Nintendo Switch slušelo. Aha, takže tady už mi šutřík nepomůže. Schválně, jestli mě to pustí domů. Či bych to jako zkusila? Obechcat tím,
Jo, tady se dá udělat. Kdybych si dala šlofíka. Čímž se vyléčit a pak se vrátit a zkusit dorazit zbylou partičku. Jestli se mi ovšem jeden neobnoví. Ne. Ty jsou pryč. Kámen je tady. Já stojím moc daleko od sebe, mrchy. Golem mi blokuje cestu do lesa. Takže se tady healnu. Jdu se podívat na tady zbylou partičku. Aha, takže lva k něm možná nepatří. Tyhle stojí moc daleko. Kajberiga, kamida. Odi boja.
Go home. Ano, správně. Jdeme domů. Já si tady seberu tuhletu věc. Tak, můžu trénovat až 4x v současnosti. Takže dáme activities. Trénink. Úřemane 하는 수련이야. 어떤 능력을 올려야 할까? Dokonči se, tady máme schedule na trénink. No tak to je fajn. Jo, takže trénink rovná se minihra. A nebo autotrénink. Takže běh. Plavání. Tree hitting, jo. Rock hitting. Meditace na střeše. Čtení. Tak dáme crafting practice. A meditaci. Jo. V podstatě. Já to zkusím. Počkej, nedávala jsem tam něco jiného? Já musím uhnout. Jelšími jesa. Tudené sonkanen nejl hvakinaža. 오늘은 체력을 회복하는 거야. 이만 잠을 자볼까? 노, moc jsem to nepochopila vzhledem k tomu, že jsem si tam předtím nastavila 4 jiné disciplíny. Šťastný sen o koláči. Umíjíman, pai hýngi 정말 생생하단 말이지. 언젠가 꿈속의 파이를 먹고 말 거야. 몸이 가뿐하네. 이제 수련의 성과를 확인해 보자. 숲에 남아 있는 용사가 얼마나 있으려나? 그래서 se jdeme vrátit do lesa. Thank you.
podívat se, jestli nám tam zbyly ještě nějací nepřátelé. Jsem se uklikla. Tady mi vypadl nepřítel. Krásné. Máňo, 혼자서 여러 용사들을 쓰러뜨리는 걸 봤습니다. 그게 정말인가? 꼬마라고 얕보다간 큰일 날 뻔했고. 그렇다면 도와라. 하지만 공은 온전히 나의 것이다. 그럼 가볼까? 어디 보자. 꽤 뜨거울 거야. Netrefil. To je děsný. On si klidně přijde do mýho lesa. A ani nemá u sebe žádný koláč? A tak jo, tak já si místo toho tady vezmu tenhle ten zářivý kamínek. Jak mají čarodějky nejsou strašlivý? Tohle je děsná, děsivá čarodějka, to musí každý vidět přece. Jo, přesně, dám ti kámen na velkoláč. Pai? Pai! Kdo je to? 용사들이 들고 다니는 맛있는 거. 겨우 용사들의 전투 식량이라. 역시 어린애로군. 어쩌지 이네세드나. 엄청난 맛이야. 오케이, 딱요. 거래가 먼저야. 우선 그 보석을 내게 줘.
진짜로 파이 줄 거지? 안 그럼 나한테 크게 혼날 거야? 별 걱정을. 난 바벨리아 대륙에서 거래가 가장 확실한 상인이야. 바벨리아 대륙? 책에서 본 것 같은데. 그게 무슨 소리야? 숲 밖이라니? 거래할래. 여기 반짝이는 돌이야. 자, 어서 파이 보따리를. 확실히 받았다. 내 파이! 발트, 또 1억이야? 골렘 마 očividně jiný názor. 이번에는 차원이 다른 환상적인 파이였단 말이야. 어떡할 거야? 용사들이 더 있었어. 운 좋게 발트의 눈을 피해 푸딩굴로 도망갔군. 이번에는 이쪽에서 기습을 해주지. 뒤를 밟아보자. Válečníci jsou v pudinkové jeskyni. OK, takže bych je měla jít překvapit, než oni překvapí mě. Zase jsem se umáčkla. Pudingule는 회복 도구 재료들이 많아. 용사들을 찾으면서 재료들이 보이면 잘 챙겨야지. 아, 체크 포인트. 슈퍼. A tobě si to vyzkouším. Malý pudinku. Kde bude? Tak jo. A tady je čtyřnásobný puding. Kde bude? Palmitej, joužné! Přežil, už ne. Teď je tady. Kde bude? Jeden vysoce speciální útok. OK, tak tadyhle si absorbnu zdraví Yamanu. Sticky Black Pudding. 230 HP. Opa. Kde bude?
이제 내 차례야. 어디 보자. 얘이다. Tak, zkusíme souboj znovu od začátku. Já jsem nějak zapomněla sledovat své vlastní zdraví. Tenhle útok spotřebovává daleko víc many. Ale zas o tolik úspěšnější není. Hej, já se teď potřebuju asi něco zblajznout. Kritikál za 62? No, nic moc teda. Já bych se šla zase ještě najíst. Odi boja, vyko san nawara. Igotto. Fajn. Tak, další dva pudinky. Nejdeke. Odi boja. Getto gol goya. Fajn. Pořád to není ten voják, kterýho jsem měla. A. Ultimada dukkinen gojiman, yogin isangan yeonmosiya. Jeone morugo yeogiseo suyeonghareogo deureogattaga yeonmose mure datji angke joshimhaja. Takže očividně jde o to snažit se proběhnout, než se tam nahrne voda. Nice. A, vojáci. Nocchoboryokkun. 엄청 재빠른 녀석이. 쫓다 보니 너무 깊이 들어온 것 같은데 더 들어가면 위험해. 밖에는 하얀 골렘이 있으니 여기서 캠핑을 하지. 이쯤이 좋겠군. 오호, 마무리 아니라 마녀였나? 이거 횡재했군. 기습 실패. 어린 마녀야, 뒤를 밟으려면 발소리를 죽이는 게 먼저란다. 어쩔 수 없지. 정면으로 싸울 수밖에. 긴장하는 게 좋을걸? 어디 보자. 불꽃 안 나와라! Mrchy stojí moc daleko od sebe. A, taky hoří. Odi boja. Ah!
Fajn, nastal čas na gáblik. Tak jo. Škoda. Už to vypadalo nadějně. Ten mezi tím přestal hořet. Pai가 맛있으면 생각해 볼게. 파이? 아, 그래. 우린 파이 보따리를 든 용사를 쫓고 있었어. Pronásledujeme vojáka s pytlem koláčů. 녀석이 이 방향으로 깊이 들어가는 걸 봤다고. 이상한 소리를 하네. 그건 우리도 식량이 필요하기 때문이다. 용사끼리는 서로 뺏기도 하는구나. 아무튼 살려주는 거지? 동굴 밖에 있는 큰 하얀 골렘에게 부탁해봐. 뭐? 골렘에게 가서 죽으라고? 이봐, 기회를 줄 때 어서 나가자. 마녀와 너무 오래 이야기하면 위험해. 하이 보따리를 든 용사가 이 동굴에 들어왔다는 말이지? 오케이. Tady máme teleport. Cítí, ano, to ní, čedaní, tačo boletne. Máriak už trochu čipaněn. Čuá, jde jogi kazi, kumba ulsi jsa. Super. Takže. To vidím, že to tady teďka ukončím, protože už mám odehranou nějakých zhruba 40 minut, což je akorát na zkoušku. Jak jsem řekla na začátku, tahle hra má takovou pěknou pohádkovou trošku do anime grafiku, má velmi hezký soundtrack a musím říct, že je to ten typ her, který mě osobně baví, takže já bych se do ní i pustila, ale byla bych mnohem raději, kdyby tahleta hra vyšla třeba na Nintendo Switch, což v současné chvíli tak nevypadá. Takže nezbývá než doufat, že se to třeba změní. Nezapomeňte na like a odběr a budu se na vás těšit u dalšího videa, ať už to bude jednohubka a nebo něco úplně jiného. Ahoj!